Tak, dneska je ten velký den, kdy odjíždíme na dovolenou v noci a mě čeká ještě spousta věcí zařídit. No a teďkom zrovna odvážím Bíbu našeho psa na hlídání ke kamarádce a potom potřebuji něco vyzvednout. Ve městě mám dva castingy, samozřejmě klasika, když odjíždíme, tak se to všechno semele. A vlastně jeden casting, jeden callback. A potom jedu pro děti do školky, odvezeme kočku do hotelu. No a musím dobalit ještě poslední věci a poletíme. Jo, a ještě si jdu něco vyzvednout do Luxury Bags. A doufám, že mi to teda bude. Není to kabelka, je to pásek a potom se vám pochlubím. Tak já už jsem byla na castingu, teď běžím na callback. Je úplně šílená doprava v Praze. Tak snad to stihnu dobře pro děti do školky a do školy. No a pak odvezem kočičku do hotelu. Ještě bych se chtěla stavit teda v tom Luxury Bags, ale ta doprava mě trošku překvapila. Tak na callbacku bylo lidí, úplně mraky lidí. Tak jsem si vzala číslo a jdu do Luxury Bags se mrknout na ten pásek, protože jinak bych to prostě neměla šanci stihnout. Jsem tady na velikonočním staromáku. Tak jsem právě přijela domů, jsou 4 hodiny, vyzvedla jsem i děti a Harrietka je ještě stále tady, to jsem nějak nestihla, takže tu odveze manžel do hotelu a já vám ukážu, co jsem si koupila. Luxury bags. No a mezi tím, co manžel odveze Harrietu, tak já dobalím zbytek věcí. No a večer jedeme. Letíme. Hurá. Takže, tada. Ups. Takže mám takovejhle krásný luxusní pásek z druhé ruky. To je recyklace, že jo? Tak už jsme na letišti, za chvilku nám to letí. Viktorko, řekni něco. Dobrý den. Tak co, Oli, kam jedeme? Do Egypta. Jo, těšíš se? Jo. Jo? A ty, táto? Vůbec, víš? Tak, tohle je náš pokoj. Konečně jsme ho dostali. Po 2 hoďkách čekání. A je to tady hezky. Je docela velký. Panička. Ano, už jdu. Je, tady je to obrovský teda. Taky koupelna. Je tady to velký. Tohle je naše. No, to je celý naše. První večer. Jsme úplně šíleně unavený. Já vypadám úplně strašně, protože jsme vlastně v podstatě vůbec nespali. Ale je to tady úžasný a krásný. Viktorko, co to máš k snídaní? Vafle. Vafle a meloun. Oliku, jsou dobrý ty vafle?
Peťo, kdo má narozeniny? Já. Kolik? 23. Tak dneska jsme tady druhý den, druhý večer a Peťa má dneska narozeniny. Je mu 42. To není pravda. Je 32. Tak, pardon. Ježiš, tak tohle je fakt strašně krásný a romantický tady. Udělaný takový světýlka na pláž. Dneska jsme tady třetí den a dneska je úplně bezvětří a je tady krásný počasí. Hrozně horko už brzo od rána. Teď je vlastně 8, možná ani ne 8 a je tady už šílený vedro. Tak, musíme se tady i učit, moc nám to nejde. Je to oprus, viď, Miko. Mám poprvé v životě sluneční alergii po celých nohách a rukách, takže dneska jenom pod slunečníkem, tak až na to zmizí, no já s tím nemám zkušenost, tak na to zmizí. Povedlo se ti to? Jo. Máme stejný trička? Jo, máme. To je paráda. Jo. A já teď píšu, jak vidíte. Jo, vidíme. Tak, v Egyptě mají teď Velikonoce. Týden po nás. Přesně týden po nás. Tak jsem tady potkala nějakou Češku, která mi dala 3 léky proti alergii a vlastně už po 2 dnech mi vrážka odešla, takže pro mě poučení, že příště si sebou musím brát minimálně fenistyl. Taky mezi ty věci, co nám vlastně chybějí, tak vlastně nějaký prášky na alergii, to jsme vůbec nečekali, a taky boty do vody. No,
Nemáme boty do vody, Viktorku požáhala nějaká medúza do nohy, nebo nějaký korál, něco jí prostě píchlo ze spoda do nohy. Ale to už je taky dobrý naštěstí, ale příště do Egypta prostě musíme tyhle věci brát. Užíváš si srdíčka? Takže ahoj, já vás zdravím v naší překrásné dovolené v Egyptě, v části Marsa Ala. A jsme tady v rezortu Radisson Blu. Stejně jako všechny rezorty tady v Egyptě, nebo skoro všechny rezorty, je to uprostřed jakoby ničeho. Ale je tady prostě fakt nádherně. Já jsem se rozhodla, že se s váma podělím. Fakt nádherný ubytování, je to tady dost baby friendly, jsou tady dětské hřiště, bazény pro děti. Celkově je to tady dobře přizpůsobený pro pobyt s dětma. Jsem se na to rybušáka. No vidíš, když jim dáš trochu najíst. Ježi, ona se na to vzala z ruky. Tady v Egyptě je super to, že v tom All Inclusive máte i lehátka, ručníky, nemusíte nic doplácet. To se nám hrozně líbí, protože když jezdíme s dětma třeba do Chorvatska nebo do Řecka, tak tam za všechno cálujete. Čau, kámo. Zemi, vykopali jsme to společně. Jo? Jo, rukama. Fakt jo, já jsem to vytrhnula. A já jsem mu pomohla obřím kamene. A ukaž mi, a co to je vlastně? Mušle. To je škeble. Ty krása. A máme tam ještě víc. Jo. A šum velký. Tak jsme si říkali, že naše děti už jsou asi hodinu nějak podezřele potichu a zjistili jsme, že tady nenápadně rozebírají pláž. Ale jsou to hezký mušle. Takže tady máme dva archeology. Kažoli, co to tam vyhrabáváš? Holík tady pořád jí špagety. Pořád. Tyhle jsou špagety s rybou a slilkem. A polívky. A Péťa jí vegetariánský. Cizrnový salát. Veganská musaka rýže. Je 2:30 ráno a my bychom měli už odjíždět domů a tady tohle dítě tvrdě spí. Tak, někdo tady má velmi dobrou náladu, protože jsme vstávali 2:30.